Tady jsi připravený? Ne, nechci. 3, 2, 1, kamera jde, klapka. Ne, já jo? Nechci fotit. Takže, já bych měl otázku. Ne. Zahraj se jakou hru, jo. Já jsem moderátor a ty seš malej, prolhanej, plešatý hadík. Jo? Polonahej. Malej, polonahej, plešatý hadík, jo? Takže, jmenuji se Miroslav Kanči, jo? Ne. A vyplešnul. Omylem samozřejmě, protože spadnul pod kombajn. Když byl malej, tak se schovával na poli. Přejel ho a od týdne mu to neroste. Nebo bylo to nějak jinak? Ne, nebylo to jinak. Bylo to takhle. Tak to jsem chtěl slyšet. Správně. A jako práci jsem se rozvěděl, že frér řídí traktor. Ale jakož je milionář, tak to dělá zadarmo. Ano. Jo, protože ho to baví. Protože se mu líbí, jak ty stroje umějí ty otáčky sami na poli, že tam může jenom sedět, být v klimatizovaný přihrádce a být odpruženou prdel. A popíjet si, ano, drinčíčky, protože na poli, jo, jak všichni víme, ho nikdo neskontroluje, těžko, že jo, policajt tam asi nedojde. No, takže, co nám o sobě řekneš, Míro, co tady vlastně děláš? Kde ses tady vzal? Jel jsem biznisových důvodů, obchodní. Biznis, jo? Takže podívejte, takhle vypadá. Biznis, další biznismeni zrovna přilítaj, což je asi 700. letadlo za den, jo? Ale tak my jsme tady jako jedni z mnoha, že? Takže muselo to být určitě něco originálního, něco speciálního, ano, že jo? Něco, co ještě nikdo vlastně nevyzkoušel předtím. Chtěli být první. Jenom se na to ještě nepřišli, že jo? Co to má být? Chtěli jsme se tady kupovat zlato, na to ještě nikdo nepřišel. Jo, to je fakt, no. Ale to jsme ale jako hodně moudrý, protože na to určitě nikdo nepřišel, když to tady zlatem všude stříká. Že? ale jako my jsme jinak úplně v pohodě. My jsme přijeli nakupat zlato, který stojí víc než u nás. My jsme si to vážně mysleli. Jako. Takže to je dobrý plán. Teď už to znamená jedině to, že musíme zlámat někoho, aby nám to prodal pod cenou, nejlépe, že to ukrad, protože jinak to asi nepůjde. No a tak nějaký jiný nápad, jako? No, mi to nenapadá, myslím, že by to taky na to přijde. Jo, dáš šlofíka. A se sklenkou vína. Dáš šlofíka a přijdeš na to, takže dáme Šáňo a ono se nám to rozsvítí. Ano. Jo. Já bych teda jako chtěl říct, že já jsem sem přijel ušetřit prachy za solárko, jo, protože tady to mám jakoby zadarmo, že jo, ne? U sebe samozřejmě, ne? U sebe ne, tam musím platit pro nájem. U sebe ne, tam já musím platit si sám za to, že jo. Já když se jdu opalovat, tak sám si ty peníze do té kasy musím dát. Zde jinak prodělám ještě víc. No, jinak bych prodělával daleko víc, než prodělávám, to je logický. No, takže to je tak nějak všechno. Je tak nějak všechno, no. Takže až najdeme nějaký nápad, tak my vám samozřejmě nepovíme, protože byste to všichni dělali taky. My se nebudeme takže čau.